Já si docela dobře pamatuju, už je to pár let dozadu, kdy vlastně Honza nám představil Martinku, tak trošku jí tajil, trvalo to pár měsíců. A postupně jsme se seznamovali a musím říct, že jsme si za ty roky, věřím i, že ona k nám vytvořili hezký vztah a že se z této křehký, drobný, krásný bytosti, že se za ní skrývá i spousta energie, spousta síly, spousta prostě víry v to žít spolu a tak dále. A máme ji strašně rádi a myslím si, že je opravdu tou dobrou partnerkou pro našeho syna, kterého jsme hodně piplali, aby jsme ho dostali do toho stavu, v jakým dneska je. I'm still in love with you. I wanna see you dance again. Because I'm still in love with you. On this harvest moon. Jsem chtěl našim mladým hlavně říct, že ten život je hodně dlouhý. A protože my máme takový plán, teda my, po vzoru našich rodičů, kteří žijí spolu krásný život a už oslavili 60letou diamantovou svatbu. Takže my je prostě hodláme napodobit a my tady chceme být do té stovky a my to prostě dáme. A věřím, že i naši mladí, že nás budou následovat. A k tomu, aby se jim to podařilo, dotýkejte se, držte se. Já bych ještě k tomu chtěl dodat, hlavně se podržte v těch chvílích, kdy vám bude těžko, kdy budete potřebovat jeden druhýho. A to je vlastně důvod, proč jste tady dneska spolu a proč jste udělali ten krok, který jste prostě udělali do života. I'm still in love with you. I wanna see you dance again. Because I'm still in love with you. Vážení svatební hosté, dovoluji si vám představit novomanželé Jana a Martinu Dvořákovi. Já jsem hlavně vám všem chtěl poděkovat. To, že jste přišli, tak jste vlastně vyjádřili to, že stojí za to se vzít, stojí za to žít spolu. Našim mladým hodně přejeme, aby se jim to dařilo, aby měli hodně dětí.